Bomba jde plentnout ve vzduchu, objevil se skiny na granáty a bude konečně anti-cheat, giveaway je na konci videa. Kinsman na svém Twitteru ukázali, že jde bomba pletnout na tuhle tyčku u Fireboxu na Miráži. Ale když jsem to šel dneska zkusit, tak už mi to nešlo, takže Valve nejspíš udělal rychlou opravu této chyby. Jsem zvědavý, jestli se i na další mapě najde nějaká chyba v plentování. Rád bych si to šel odzkoušet. Než se vrhneme na skiny na granáty, tak tady máme sponzora. Sponzorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika patřičných metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Bowser, snad no to říkám správně, autor AVP a Galilu Chromatic Emberation nám udělal design na skiny pro granáty. Na pozadí postupně uvidíte všechny designy, které doteď udělal. A musím říct, že některé z nich vypadají fakt luxusně. Smutnou zprávou je, že to určitě v blízké době neuvidíme, ale asi bez toho dokážu žít. A proč si myslím, že to někdy v snu vůbec přidají? Velmi jednoduše to mohu přirovnat k Zeusu. Taky si mnoho lidí myslelo, že žádné skiny na Zeus nebudou a nakonec je tu máme. Otázkou samozřejmě je, jak by se skiny na granáty dali získat, protože nemůžeme dát dohromady s normálními zbraněmi, tak jako Zeus. Takže asi nějaká zvláštní bedna nebo kapsule by byla adekvátní, tak jako to bylo navržené v konceptu pro barevný statrak. O něm jsem mluvil v tomto videu. No a kdy ta ten nový anti-cheat? Ještě se neví kdy, ale víme, že je to hlavní priorita Valve. Nebo to nám alespoň řekl jeden z developerů na podcastu. Tady máte daný úryvek. Okay. The anti-cheat is the... <laughs> their number one priority at the moment. Is... That's also the impression that I got. And I can't go deeper than that because they can't go deeper than that because it's anti-cheat and it's extremely secretive. But the anti-cheat is, is obviously a very high priority for them. Celý podcast vám dám do popisku, pokud si ho chcete poslechnout. Už je na čase, aby Valve přidalo konečně nový anti-cheat, protože i mnoho cs osobností odchází, ale na toto už jsem dělal jiné video. Jak se vám líbí skiny na granáty? Napište mi to dolů do komentářů. Zapojíte se tak do měsíční GBV, více informací máte v popisku. Děkuji Xafunovi za členství Force. Vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.